Byl jsem představen, to znamená, že všichni víte, kdo jsem. Ano, jsem ten, kdo zde nechal v roce 1517 pana Jana Mincha postavit Horní hrad. Tému jsme dali jméno Freudenstein. Bohužel toho štěstí nám moc nepřines. Zbyly po něm pouze dvě věže. Pamětníci všeho možno, co se zde stalo, ale bohužel věže mluvě neumí, proto mě Šlikovka požádala, aby jsem vás zde všechny srdečně přivítal, poděkoval jejím jménem za to, že na ní myslíte, že jste stále s ní, že o ní pečujete a jak jsme my říkávali v našich časech, přeji vám a nařizuji vám, bavte se, zpívejte, hodujte. Nashledanou. Rád bych vám představil zajímavý soubor trubačů, který si říká konzonáre, souznění. Já bych předal slovo vedoucí.